nevyšlo. My vám všetci chceme připít na zdraví a popřát vám všecko dobré do dalšího roku, hodně božího požehnání, ochrany Panny Marie a abyste byli pořád taková optimistka. A já chci ještě poděkovat za všechnu tu krásu, co jste celý život tady s manželem kroje vyšívali a uchovávali tady ty naše tradice a všechno, co tady podporujete, kulturu, navštěvujete. Dám vám ano. Děkuji vám, moji milí občané. Jsem já taká věrná vojenovčanka a ráda služím lidem. A vidím, že nás mají lidé rádi, koho potkám, každý se usmívá, nikdo se nemračí. A to je vlastně pro člověka veliké štěstí, protože když je spokojený, co jiný na světě potřebuje. Nic. Hlavně dám do včilku zdraví, čili já můžu pořád ještě pracovat. A práce člověka drží. Lenost nikoho neudělá dobrým ani šťastným, ale práce, když ho těší, tak je spokojený a je rád na světě. Bez práce se těžko žije, ale z práce, když má a těší ho ta práce, tak je ten člověk spokojený. Vidí za sebou kus práce a je spokojený. Já jsem teda do včilku pracovala pořád, ale nikoho se nikdy neodmítla s drobnýma prácama, s zajímavýma prácama a mě to těšívalo. A tak jsem se rozšířila i do druhých dětí. A představte si, že jsem třeba ušila korduly do pršánek, dětička si to skovali a včil došli a povedali, Peti, tuto kordulu jste mě šili vy, ale já jsem si ji ochraňovala a včilu nosí moja vnučka. No jak já jsem spokojená, opravte ji trochu, je to trošku opravím a já jsem jim to opravila a oni byli spokojení a já také. Protože když člověk udělá kus práce a je ten člověk spokojený, tak já mám z toho také radost. A to mě myslím aj držalo na tu vodu. Že mě to všechno podáčilo. Ruční práci jsem strašně ráda okopávala. Jedna ženská mi řekla, že ty aj ráda okopáváš, prosím tě, co na tém vidíš. Já že no, já opravdu ráda okopávám, ve Vinohradě ráda dělám. A když mám za sebou všechno okopané a čisté, já jsem taká spokojená. Dělá takovou prácu sedavou a přitom okopává, dělá prácu manuální, tak toho vlastně udržuje, že mu to pořád funguje. A to světko za tím pořád funguje, já ještě furt pracuji. A každý rok se těším na Vinohradní. No, kdyby bylo za Vinohradní, aby jsme měli ten pohádek. Protože aj ten pohárek je k životu velice potřebný. Ale musí se užívat z rozumu. A když si pěkně ťuknu, dívají se do jistrného pohárečka, no to je naše poduží. My tu nemáme ani řeky, ani hory, ani veliké lesy. Ale máme tu krásné vínečko ryzlínkové a máme tu pěkné kroje. A to nás drží. To je to krásné poduží, na kterém já tak ráda žiju. No tak prozatím jsem spokojená, jestli mi dá Pánku ještě nějaký den to beru, ale nechávám to na vůli Boží. Jak to bude, čítám s tím, že to může být každou chvíli. To člověk neví. Žádný si nepřidá ani rok.
už to tak musíme brát, protože tak jde furt život a tak ho aj bereme. Tak zatím vám za všetko děkuju, že jste mě tak popleskali. A my pro vás máme, kromě ještě podpisu dovolených a potom poprosím, jeden takový speciální dárek. Přeneste se 70 roků zpátky, když jste kolébali vašeho Jožina. A on vám to připomene, pan Hrbáč, takovou pěknou písničku z Horňáce. Tak to je speciálně pro vás, tak dobře poslouchejte. Se můžete posadit, jestli chcete. Zahrajte jezdí ručka, javorové rosné, nech je můj synáček, a chvílečku usne. Zavři svoje očeka, aby mohla robit a tvoja maměrka. Který máte vždycky aspoň do té spolu. Opravdu takový elán v 95 rokov, to je obdivující. Moc zdraví. Jedinečko moja, proč na dlouhý, či pro ty komůrečky, či pro ty frajáky.